Když potřebujeme, aby počítač něco počítal nebo si něco pamatoval, použijeme proměnné, třeba body ve hře. Každou proměnnou musíme nejdřív vytvořit a dát jí jméno, abychom věděli, co je v ní uložené. Hned se nám objeví v našem programu. Důležitý je rozdíl mezi bloky nastav a změň o. Představte si to na misce, ve které máme kuličky. Na misku si dáme nápis body. Nastav body na 1 znamená, že vyndáme z misky všechny kuličky, co tam jsou, a dáme tam právě 1. Změň body o 1 znamená, že tam všechny kuličky necháme a 1 tam přidáme.